Sedíme ve vstupní hale ministerstva. Justiční stráž zatím usilovně schání tiskovou mluvčí, případně tiskový odbor. Jako obvykle to nikdo nebere, nikdo nekomunikuje. Typický úkaz otevřeného státního úřadu. Já zatím seznámím naše čtenáře alespoň v kostce s tím, co nám tady napsala tisková mluvčí za mail a co my jsme jí napsali, jinak to samozřejmě bude zveřejněno všechno na stránkách. Píše mi tady: Dobrý den, pane Fialo, k vašim dotazům lze uvést jediné, jejich zodpovězení není možné. Drtivé většině případů nejde o odborné otázky, nýbrž o kombinaci vašich domněnek, subjektivních interpretací, názorů a urážek. Takže třeba urážka číslo jedna. První otázka totiž zněla, kdy pobýváte v zaměstnání. Je totiž skutečností, že my jsme tady byli asi 4x. A vždycky jsme se předem ohlásili a vždycky přišla automatická odpověď, že slečna tisková mluvčí není v práci a nebude celý týden. Tak když se to stane jednou, tak to člověk pochopí, a když se to stane 4x, tak už je mu to docela divný. Takže proto jsme se chtěli zeptat slečny, kdy vlastně v tom zaměstnání je. Dozvěděli jsme se, že to je urážlivá otázka. Tady máme další urážlivou otázku. V návaznosti na interview v ČT24, kde ministr Pelikán v podstatě otevřeně prohlašoval, že pokud nás napadne státní aparát, tam se jednalo o zvůli policie, která kvůli tomu, že dotyčný neměl u sebe občanský průkaz, tak ho v podstatě zmlátila, hodila na zem a spoutala. Takže si zvůli státního aparátu máme nechat mlčky líbit. Takže to byl druhý dotaz. Tedy typicky vulgární, jak tady píše, urážlivý dotaz, zda si má občan nechat zvůli státního aparátu mlčky líbit. Otázka číslo 3, tady jich bylo několik, souviselo to s vyřizováním kauz ohledně odškodnění u Obvodního soudu pro Prahu 2, kde mimochodem končí jenom ty kauzy, nebo měly by končit jenom ty kauzy, které ministerstvo nevyřídilo, nebo je vyřídilo negativně, to znamená, pokud by je ministerstvo vyřizovalo, tak by se k tomu Obvodnímu soudu pro Prahu 2 vůbec nerostali. Takže ta otázka zněla, jestli se nestydí za to, že se vysmívají obětem justiční zvůle, kterým evidentně upírají nárok na odškodné, jimž se republika v zahraničí honosí, jakože je právním státem a že odškodňuje oběti justiční zvůle. Mimochodem, právo na odškodné v případě justičního omylu, natož justičního naschválu, je přímo zakotveno jako jeden z bodů přístupové listiny Evropského soudu pro lidská práva, takže to je nárok, to není žádná benevolence, žádný benefit navíc, na to prostě každý poškozený má nárok. Tento nárok ministerstvo upírá, za ministra Pelikána se toto upírání ještě výrazně zhoršilo a v podstatě nepřiznává ani nároky, které jsou naprosto objektivně prokazatelné a naprosto nepopíratelné. Spoléhá na to, že dojde k promlčení, spoléhá na to, že lidé nebudou mít dostatek vůle, aby se soudili u Obvodního soudu pro Prahu 2, kde se jim v podstatě mladí soudci akorát vysmívají do očí, a spoléhají na to, že buď to propadnou lhuty, nebo ten dotyčný to neustojí, nevydrží a stát nebude muset nic platit. To znamená, v podstatě podporují ty soudce, kteří tuto zvůli dělají, aby v tom pokračovali a nevyvozují vůči ním sebe menší zodpovědnost. Další otázka se týkala soudních znalců, například ohledně soudních znalců při stanovení syndromu zavrženého rodiče, protože já v poslední době jsem měl několik případů, kde ty posudky byly naprosto bezcenné, laické, diletantské, směšné na první pohled, snadno vyvratitelné, v rozporu s evidentní a objektivně prokazatelnou skutečností, a ti znalci za to chtěli 20-30 tisíc a ten soud to bral jako bernou minci, přestože před tím soudem závěry těchto posudků byly vyvráceny. Takže jsme se chtěli zeptat, mimochodem další typicky vulgární otázka, zda si je minister vědom, že vůbec nemá znalce, kteří jsou schopni indikovat, natož teda napsat, jakým způsobem se řeší případy syndromu zavrženého rodiče. Další otázka se týkala Městského soudu v Praze. Městský soud v Praze upřel jednomu z účastníků řízení právo na odvolání. To jsme tady řešili na ministerstvu před půl rokem. Mlčelo k tomu a nic neudělalo. Takže Městský soud postoupil dál a v podstatě dneska už upírá účastníkům řízení i právo na účast. To znamená, on se dotáže, jestli účastník řízení trvá na své osobní účasti u soudu. Účastník řízení odpoví, že ano, že trvá. A soud si to klidně projedná bez něj. Ten případ jsme zdokumentovali, ministerstvo ani městský soud se k tomu samozřejmě nevyjadřují, ta zvůle prostě postoupila dál. Jak slyšíte, je to jedna sprostá otázka vedle druhé, všechny jsou arrogantní, drzé, urážlivé. Pochopitelně, když za tenhle chlív někdo nese odpovědnost, tak každá taková otázka se mu může zdát jako arrogantní a urážlivá.
Další otázka se týkala jmenování předsedů soudu. Jak je možné, že funkci vykonávají předsedové soudu, kteří nesplňují ani základní požadavky, které od nich lze rozumně očekávat, to znamená zajištění běžného chodu soudu? Samozřejmě drzá, arrogantní otázka, na to přece ministerstvo nebude odpovídat, že? No a konečně jsme se ptali, proč se ministerstvo nezajímá o názor veřejnosti při jmenování soudců, protože samozřejmě ta veřejnost potom přichází do styku s těmi soudy, ne ministerstvo. Ty soudy jsou od toho, aby soudili běžnou veřejnost, běžné občany, a jestliže občané jsou sdružení v občanských sdruženích a některá ta občanské sdružení, jako například samozřejmě to naše, mají poměrně dobrý přehled o tom, jak který soudce soudí a jak to na kterém soudě vypadá, tak bych považoval za samozřejmost, zejména pak v demokratickém státě, že se takového sdružení dotáží, chci-li jmenovat předsedu nebo nového předsedu soudu, jaký je jeho názor na tohoto předsedu, jaký je jeho názor na soud jako takový, a minimálně k němu přihlédnu. A ne, že budu sveřepě mlčet k otázce, proč se ministerstvo nezajímá o názor odborné veřejnosti. Takže to byla ukázka těch arrogantních, drzých dotazů, na které slečna tisková mluvčí odmítla odpovědět, a napsala nám, že nepochybuje o tom, že to okomentujeme vulgaritami, jak je naším zvykem. Tak ty vulgarity právě slyšíte. No a my jsme tady potom slečně napsali taky nějaký dopis o tom, že se domníváme, že hnutí ANO bude v budoucnu prohlášeno za zločineckou organizaci, tak jako byla předlistopadová KSČ. To je můj osobní názor, domnívám se, že k tomu brzo dojde. No, takže jsme se nedočkali ničeho, nikdo z ministerstva nereagoval, takže tady vidíme, jak vypadá v praxi ta hate-free zóna. My se domníváme, že to není hate-free zóna, že to je high-hate zóna, to znamená zóna s vysokou mírou nenávisti z každého rohu tohoto domu. A pokusíme se v tomto směru také poopravit tu ceduli, která venku na tomto domě naprosto zmatečně visí. Krom toho jsme teda přinesli dárky, protože správná návštěva nechodí bez dárků. A to jak slečně tiskové mluvčí, tak panu ministrovi jsme přinesli takovéhohle pěkného meska. Kdyby v tom hledal nějakou podobnost, tak je čistě náhodná. A slečně tiskové mluvčí jsme přinesli lízátko. Domníváme se, že by bylo dobře, kdyby se vrátila na školu, odkud přišla, a na kterou také mentální úrovni odpovídá, a myslíme si, že tam pasuje dobře. Takže teď to předáme tady justiční stráži a dotočíme před budovou.